naše hosty Václava Noštíka a Michála Hausera. A jsem moc ráda, že přišli, děkuji, že jste přišli vy v tak velkém počtu, to máme radost. A já vlastně jsem koncipoval ten program doprovodný k této výstavě Against Nature a vlastně jako jedinou nějakým teoretickým příspěvkem je tahle ta diskuze, kdy jsem vlastně měla pocit, že právě to, co by vlastně mohlo nějakým způsobem komentovat situaci vlastně mezi tím přírodním nebo ten dualismus toho přírodního umělého vlastně by mohlo být právě platforma materialismu a to jsem pozvala naše dva hosty a krátce teda představím, raději to přečtu, protože to bychom tady nadržovali ještě díl s tím koktáním. Takže Michal Hauser působí ve Filozofickém ústavu Akademie věd a přednáší na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy, založil občanské sdružení Socialistický kruh, které na interdisciplinárním základě rozvíjí sociálně kritické myšlení. Zabývá se teorií například Adorna nebo západním marxismem Althusserem nebo Lukáčem, postmarxismem Žižekem nebo Žižkem, Badiouem, Jamesem. Je mimo jiné autorem knih Adorno, Moderna a negativita, Cesty z postmodernismu, filozofické reflexe doby přechodu, Kapitalismus jako zombie, či Humanismus nestačí, Rozhovor se Slavojem Žižkem. Nebo Žižekem, nevím, jestli se říká Žižkem nebo Žižekem. Žižkem. Publikuje v Salonu, v literárních novinách A2, hostů deníku Referendum Alarm. Významná je jeho překladatelská činnost, také přiložil mimo jiné knihu Slavoje Žižka, nepolapitelný subjekt, a chybějící střed politické ontologie, nebo spolu s Milanem Váňou a Adornovou Hockmajerovou dialektu povsvícenství. Václav Janoštík, přestože vlastně vystudoval na obor filozofie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, tak má velmi blízko k současným umělcům. Ve své praxi spojuje filozofii, teorii, kritiku a kurátorství. Je editorem knihy Objekt, která rezonuje právě na té umělecké scéně, jelikož představuje první soubor textů z oblasti spekulativního realismu, objektově orientované ontologie, akceleracionismu a nového materialismu dostupný v českém překladu. Janoštík je také autorem práce Obrat k subjektu, problém umění mezi modernou a poststrukturalismem, kterou jsem teda četla, se musím přiznat, ale myslím si, že to už vyšlo. A je autorem překladu vlivné knihy Jovo Malkoviče, taky nevyšla, že to jsou svým slova. Protože jsem taky nečetla jazyk novým. A tak aspoň, aby jsme viděli, co se máme těšit. Václav Janoštík přednáší a učí na hned několika školách a v různých oborech na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze, kde teda bude ateliér vizuální, řekněme visual arts. Akademii umění v Praze, katedře fotografie na FAMU a Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Tak abych to hodně zkrátila, tak vlastně dnešní diskuze bude mít, jak předpokládám, trochu jako rozdílné výchozí platformy. Zatímco první řečník Václav Janoštík bude zastávat pozici takzvaného nového materialismu, který vystupuje proti dualismu, esencialismu, reprezentaci. Michal Hauser v reakci na první příspěvek nějak vlastně objasní, předpokládám, že objasní postavení přírody a přírodního z pohledu demokratického materialismu, jestli tak můžeme říct, nebo to bude jinak. A doufám, že teda vlastně ty dva příspěvky vyvolají nějaký pole, vlastně, které nemusí být ani střed, ani shoda. A myslím si, že právě protože se to děje tady v té výstavě, tak bych očekávala, že to bude nějakým způsobem, že ty vlastně vaše otázky a to vlastně vaše začlenění do té diskuze a debaty bude nějak jako přirozenější a i odvážnější, než to běžně u diskuzí bývá. Tak
Děkuji teda, že jste přišli a předávám slovo prvnímu řečníkovi Václavovi Janoščíkovi. Já moc děkuju, že jste přišli opravdu v takovémhle počtu. Jen čistě na úvod, to, co asi bude následovat, nebude úplně přednáška, nebude to snad ani prezentace, možná, že to bude diskuze. Asi bude o nějaký pokus vlastně znovu se začít bavit o přírodě. Proč to téma je nějakým způsobem aktuální, proč je aktuální pro umělce, proč je třeba aktuální v nějaké politické perspektivě. A jak už tady zaznělo, tak já dneska to budu jako určitý agent nového materialismu, takže spíš tak jako nějakou neformální, vstřícnější formu chci představit tady to jako zvláštní vlastně filozofickou tendenci, jednu jako z hodně podstatných vlastně tendencí současného myšlení. Ale to, co jako se pokusím udělat, bude v takových čtyřech krocích udělat vlastně nějaký herbář tady toho nového materialismu, takovou trošku zoologii současné filozofie a současného myšlení o přírodě. Je to jako hodně experimentální, takže klidně mi do toho vstupte nebo mějte otázky, budu jedině rád. Každopádně s přírodou se to obvykle mělo poměrně jednoznačně, nebo dneska se nám zdá, že dřív to bylo vlastně jednoduché. Příroda byla všude okolo, my jsme si do ní opravdu mohli projektovat naše nějaké očekávání, nějaký náboženský a jiný představy, náš strach z toho okolí, který jsme postupně ale kolonizovali, postupně jsme ho pronikli, využili, zneužili. A dneska je tady ten samozřejmý rámec, kterýmu můžeme říkat příroda, ale taky svět, planeta Země, vesmír. To všechno je nějakým způsobem zpochybněné. Je zpochybněná naše pozice nějak uprostřed vesmíru, je zpochybněná samotná existence naší planety, kterou jsme za svůj relativně krátký dějiny dokázali nenávratně zničit. A jak se teda vyrovnáváme s tady tou příležitostí navracet se nebo znovu mluvit o přírodě a už o přírodě nějakém jiném slova smyslu. A já se pokusím teda vysvětlit tady tu zvláštní jakoby logiku přírody po přírodě nebo nature after nature, jak tak trošku už vlastně sugeruje ten název výstavy, ve které jsme se ocitli. Ten první příklad, který bych chtěl jakoby využít, a ty příklady, které budu zmiňovat, rozhodně nejsou originální, naopak jsem se soustředil na to vybrat nějaký klasický příběhy, který současná filozofie využívá, tak ten první příklad jsou vlastně je lemčík safírový, nebo vůbec celý ten druh lemčíkovití, kteří jsou nesmírně jakoby zajímavým živočišným druhem, co se týče nějakého vytváření, ne-li přímo nějaké umělecké činnosti. Tady vidíte, že lemčíci si staví velmi zajímavá hnízda, která jsou nejenom rozsáhlá a komplikovaná, ale hlavně se opravdu pracují i s takovými nuancemi, jako je třeba barva. V té evoluci lemčíků ten zdravý lemčík safírový má takové krásné modré zbarvení, tady to na tom projektoru není bohužel vidět. A to je vlastně jednou z jeho dispozic reprodukčních, to znamená, ty samičky hledají co nejhezčího, nejmodřejšího samečka. Ale v průběhu vlastně evoluce se u mnoha těch jedinců třeba ta barva vytratila. A právě tady ti lemčíci, tady ti samci se snaží o to víc vlastně vynahradit tu svoji nějakou fyzickou indispozici právě tím sídlem, které budují a tím, že do něj vnáší právě tady ty modré objekty, které nějak jakoby suplementují ten nedostatek toho jejich zbarvení. Je to teda příklad nějakého zvířecího druhu, který nejenom, že tvoří do určitý míry, prostě produkuje nějaký umění ve smyslu nějakého esteticky zajímavého a působícího objektu. Ale tyhle ty lemčíci navíc jsou si vědomí toho, jak oni sami působí esteticky, nejenom fyzicky, ale esteticky pro to své prostředí, pro tu samičku. A proto jsou jakoby zvláštním vlastně příkladem pro celou tady tu filozofii. Je to filozofie, která právě chce nějakým způsobem nabourat to
vidění, nějaký jakoby dualistický vidění světa, kdy většinou odlišujeme to lidské a to mimolidské. Umění je to, co dělají lidi, zatímco příroda nebo zvířata vlastně nemají přístup k umění, ty se pouze nějak jakoby evolučně snaží třeba o co nejúspěšnější reprodukci. Ale nový materialismus právě ukazuje, jakým způsobem se můžeme znovu začít bavit o zvířatech, o přírodě a do značné míry se ani nebát nějakých antropomorfních termínů, jako je právě třeba umění. Každopádně, abych vysvětlil možná něco substantivnějšího. Proti tady těm dualismům, které typicky jsou kladené jako člověk versus ten svět, kultura versus příroda, mysl versus hmota, stejně tak jako žena versus muž, tak se snaží absolutně jako nebrat v úvahu, nebo respektive je chápat jako nějaký stereotypy, kterými jsme se navykli učit, ale který nám vlastně neříkají vůbec nic o tom světě kolem nás, který je plný pluralit a ne dualit. Aspoň jedna užitečná věc u tady toho způsobu myšlení je ta, že stejně ve chvíli, kdy neuznáme tady tu hranici, tady to rozdělení mezi náma a světem, mezi lidským a mimolidským, tak nutně musíme všechny věci situovat, teritorializovat. Musíme vždycky brát v úvahu roli prostředí, klidně i životního prostředí, což je přesně ten motiv, nebo ekologický motiv v současném myšlení. I pro umění se jakoby dá, nerad bych nějak jako vysvětloval nějaká umělecká díla, přeci jen aby jsme se dostali tam, kde jsme, tedy ve výstavě. I umělci vlastně se možná dneska víc než dříve zabývají právě určitou pluralitou. Nějakou prací s hranou obrazu, prací s nějakým přechodem mezi obrazovým a mimoobrazovým polem třeba. A snaží se teda nějakým způsobem osvobodit tady to pluralitní, nedualistické myšlení. Ten druhý příklad, který jsem si vybral, je už z rostlinné říše a je to orchidej, konkrétně třeba tenhle tvořič včelonost. Orchideje jsou určitě, si dokážete představit, jsou jakoby vizuálně zvláštní. A to zase z nějakého evolučního důvodu. Totiž oni se snaží napodobovat pohlavní orgány samiček, tak aby ty samičci, kteří mají na starost opylování těch květin, aby byly vlákáni vlastně na ten květ a šířili ten pyl. Je ale třeba zajímavé, že prostě evoluce je poměrně jako složitý a hlavně velmi dlouhý proces. A v procesu té evoluce právě většina tady těch hmyzích druhů už nežije. Takže třeba tady ten tořič včelonosný opravdu vypadá údajně velmi věrně jako pohlavní orgány samičí určité včely, která ale už dávno nežije. A ta orchidej je určitou jakoby připomínkou, určitou jakoby reprezentací, malbou až vlastně těch druhů je takovým pomníkem toho, co pomíjí a toho, co tu není. To je způsob uvažování, který je vlastně tomu novému materialismu a dalším filozofům velmi blízký. Jde o to, jak se vyrovnat s antropocentrismem, jak se vyrovnat teda s tím faktem, že na planetě nejsme sami, že tady jsou další zástupci, ať už zvířecí nebo rostlinné říše, že je tady samotná ta planeta, že jsme obklopeni celou řadou zajímavých mimolidských vlastně jevů a jsoucen. A filozofové, jako třeba Ray Brassier, vlastně uvažují o nějakém jakoby potenciálním vyhnutí. Snaží se představit, nebo uvědomit si spíš, že my tu nejsme věčně, stejně jako jsme tu nikdy předtím velmi dlouho nebyli, a že ta naše existence je vlastně nějakým nahodilým prvkem evoluce. Ve chvíli, kdy si jakoby tady tu nahodilost plně uvědomíme, tak možná získáme trochu větší citlivost právě oproti tomu, co nás přesahuje a oproti tomu, co zaniká a vzniká podobně jako sám člověk. Ten příklad jsem ale vzal z knížky Donny Harovej, její nejnovější knížky Staying with the Trouble,
vydala, myslím, letos v září. A ta je zajímavá z toho důvodu, že se snaží taky odmítnout ten antropocentrismus nejenom jako nějakou perspektivu, jak nazíráme na svět, ale i nějaké antropocentrické vnímání času. Čas už není časem k něčemu, časem nějakého řešení, časem nějakého společenského uspořádání, ale je to čas vyrovnávání se opravdu s tím materiálem, s tím světem takový, jaký nám byl dán. Zase to nesmírně souvisí s nějakým ekologickým myšlením, protože my celé 20. století jsme žili obklopení budoucností. No, ten ideologický souboj, ten společenský souboj, který se vlastně odehrával po celé to dlouhé 20. století, skoro až dodnes, byl soubojem o budoucnost. Jaká bude budoucnost? Dejme tomu, že ten souboj nedopadl úplně ideálně, protože teď už se o budoucnost nebojuje, teď už jsme smíření s tím, že budoucnost bude liberální, demokratická, kapitalistická. Uvidíme, možná, že se v současnosti děje zase něco úplně jiného. Každopádně Donna Haraway chce na rozdíl od tady toho myšlení, který je orientovaný na budoucnost, který nám se snaží sugerovat nějaké řešení, řešení třeba ekologické krize, řešení krize s imigrací, jakýkoliv krize, jako kdyby tady ty krize měly řešení. Tak místo toho se Donna Haraway snaží naučit, nebo snaží se nám přimět k tomu, aby jsme se učili žít uvnitř té krize, protože ta krize nepomíjí. Krize se minimálně v tom ekonomickém slova smyslu budou vždycky vracet, ale hlavně třeba ta ekologická krize víme, že už je naprosto nezvratná. Otázkou teda není, jak to vyřešit. Otázkou není malovat nějakou utopii, ale otázkou je teda zůstat s tím problémem a třeba učit se od jiných živočišných druhů, právě žít v nějaké bližší harmonii s tím světem, jak v něm dneska fungujeme. Pro umělce, myslím, že i speciálně pro tu nejmladší generaci, tady ta perspektiva zase může být zajímavá tím, že opravdu nás uvolňuje z těch forem antropomorfních nutně, ať už jde o měřítko, tvar, formu, médium. To všechno jsou jako výsostně antropomorfní kategorie. A ve chvíli, kdy vlastně budeme uvažovat o umění bez nich, tak můžeme, myslím, tvořit daleko víc. Třetí zástupce, teď znovu z vlastně živočich, konkrétně jednobuneční živočich, jde o difulgia, každopádně jde o měňavku. Už jsem si nezapamatoval ten latinský název. Zase jde o poměrně hojně komentovaný a využívaný příklad, protože ačkoliv je to jednobuněčný organismus, někde tam uprostřed, skrytý mezi těmi kamínky, tak právě on si dokáže vytvářet tady tu velmi vlastně sofistikovanou strukturu, která ho chrání. Tady ty měňavky vlastně celý život sbírají materiál a vytváří si z něho tady tu ulitu, ve které pak můžou přežívat. Když pak třeba se dělením množí, tak si se nějakým způsobem rozhodne, který z těch nově rozdělených jedinců si nechá tu ulitu, ten druhý musí odejít a musí si znovu sbírat ty kamínky. Každopádně samozřejmě měňavky nemají úplně nějakou komplexní fyziologii, jsou to jednobuněčné organismy, nemají mozek, nemají nervovou soustavu. A přesto dokážou velmi cílevědomou a esteticky vlastně založenou činností vytvářet i takhle jakoby zajímavý objekt. Ten problém, který z toho vyplývá, není jenom ten problém s lemčíky, to znamená toho, že i zvířata a příroda má nějakou činnost nebo nějaké jednání. I zvířata vnímají své okolí a sebe sami nějakým estetickým vlastně způsobem. Ale hlavně se tady otevírá ten problém toho jednání jako takového. Vidíme, že i jednobuněčné organismy nejenom, že sledují nějakou snahu reprodukovat se, přežít, vyživovat se, ale dokáží opravdu v tom svém prostředí měnit ty poměry nebo
aspoň skládáním tady těch malých zrníček písku. To znamená, co je teda to jednání? Co je jednání, které už není vázané jenom na člověka, ale může být vnímané jako nějaká obecnější kategorie. S jednáním máme samozřejmě obrovský problém právě dneska. Možná, že se dřív zdálo, stejně jako se zdálo, že jsme měli přírodu, tak se zdálo, že můžeme jednat, že můžeme něco dělat, že je možná revoluce, že je možné měnit svoje prostředí, že je možné se angažovat. A myslím, že čím dál tím víc propadáme určité deziluzi, co se týče právě tady té schopnosti nějak zasáhnout svoje okolí, schopnosti dělat cokoliv proti nebo mimo kapitalismus a mimo třeba národní státy a vůči nadnárodním korporacím. Právě problém jednání je jakoby ústředním termínem nejenom tady té novomaterialistické, ale troufám si říct vlastně vůbec současné filozofie, která si uchovává nějakou snahu o nějakou angažovanost nebo o to říct něco smysluplného k tomu, co se vlastně děje ve světě. Tím problémem teda spojeným s jednáním je takzvaná scalability. To znamená nějaká schopnost přesahovat ty měřítka nebo ty rozměry, které činnosti jsou dané. Scalability tedy jako problém toho, jak to moje jednání, které je nutně individuální, vždycky teď a tady, jak tady to jednání vůbec dát do nějakého vztahu s jednáním nadnárodních korporací, které samozřejmě jednají v mnohem, mnohem důležitějším slova smyslu a zároveň evidentně bez nějaké větší zodpovědnosti. To znamená, jakým způsobem vůbec poměřovat tu reálnou metaperspektivu nebo tu důležitou politickou perspektivu a tu mojí etickou individuální perspektivu. Tady ten moment jsem chtěl ještě využít k nějaký argumentaci proti esencialismu, což je možná úplně nejdůležitější vymezení se toho nového materialismu. To znamená, tím chci říct, že svět není plný nějakých objektů, ideí, něčeho, co má nějakou přirozenost, něco, co má svoje přirozené místo v řádu věcí. Ale naopak, jde opravdu o materialismus v nějakém silnějším slova smyslu. Jsme obklopeni spoustou materiálu, jsme obklopeni spoustou částic, spoustou toků, spoustou vlnění, spoustou vztahu. A do tady té husté sítě teprve vstupujeme a vyřezáváme s ní až zpětně to, čemu říkáme objekty, to, čemu říkáme společnost, morálka nebo hodnoty. Čili musíme si znovu jakoby připomenout tady tu antiesencialistickou lekci, kterou nás samozřejmě v dějinách myšlení spousta a spousta autorů a autorek připomínalo. Na rozpadu tady toho esencialismu, v rámci jako nějakého uvažování o světě, ve kterém nejsou přirozené hodnoty a přirozené účely a přirozený osud člověka, si myslím, že se zase otvírají obrovské možnosti právě umění. Umění, které se nemusí jenom zbavit člověka, ale umění, které naopak může manipulovat, dotvářet, zasahovat do těch měřítek, vztahů a forem, ve kterých žijeme a ve kterých komunikujeme jeden s druhým. Čtvrtý, poslední, úplně finální příklad, myslím, že už bychom se těžko dostávali hloubš do té přírodní říše, je elektron. Určitě jste někdy slyšeli o tom, že vlastně elektron a v podstatě všechno, co nás obklopuje, má dvojí povahu. Buď to můžeme chápat jako částice, to znamená takové elektrony, protony, to, co obvykle malujeme jako tady ty drobné kuličky, a potom taky jako vlnění. Vlnění není na rozdíl té částice nějaké lokální bytí, není to teď a tady v nějakém okamžiku na nějakém místě, ale naopak je to ten rozdíl, je to to, co je jinak, je to něco v čase, na rozdíl od částic, které jsou částicemi v prostoru vždycky. Tady tím problémem se zase výsostný problém 20. století. Tenhle problém třeba velmi trápil Alberta Einsteina. On dokonce tady vidíme tak jako klasický dvojštěrbinový experiment, díky kterému můžeme zjistit, že vlastně teda jde i o částici, ale jde i o vlnění. Nebo že to
třeba světlo nebo ten elektron se šíří jako vlna, nejenom jako nějaká částice, která by se pohybovala přímo jako nějaká biliárová koule, jak to právě sugeruje ten obrázek. Ale Einstein chtěl tady ten experiment nějak zdokonalit, on to bral jako hypoteticky. Každopádně Niels Bohr pak jako takový ironický fyzik nakreslil tady tu pomůcku a ta byla opravdu sestrojena a ten experiment byl opravdu jakoby uskutečněn, jenom aby jsme věděli kontext. Každopádně Einsteinovi šlo o to ukázat, že ten týž elektron v tu samou chvíli může být zároveň vlnou a zároveň částicí. Protože ten experiment s tou, ten dvojštěrbinový experiment vždycky ukáže, že světlo nebo elektron je buď vlna nebo buď částice. Podle toho, jak je právě nastavený ten parametr. Ale ukázalo se, když se ten přístroj sestrojil, že pravdu měl Bohr a ne Einstein, a totiž, že my nemůžeme změřit ten samý elektron je tak, aby byl zároveň vlnou a zároveň částicí, nebo ten samý foton, aby byl zároveň částicí a zároveň vlnou. Jak to teda je? Je to tak, že záleží na tom, jak nastavíme ten přístroj, kterým měříme. Záleží na tom, co hledáme a pak to najdeme. To znamená, pokud se zaměříme právě na tu vlnu, tak najdeme vlnu. Pokud se zaměříme na částici, tak najednou ten paprsek vykazuje vlastně částicové chování. Možná, že to zní jako hodně nudná, banální jakoby, prezentace z fyziky, ale ten účel, proč se třeba noví materialisti tady tou historií zabývají, nebo tady tím experimentem je ten, že věci jsou vždycky otázkou, nebo věci, jak jsou ve světě, jsou vždycky otázkou toho, jak my je vnímáme. Ne my jako lidi, ale jak je někdo, kdokoliv vnímá. To znamená, že ty věci se stávají věcmi, až když my je vnímáme. A tady nejde o nějakou interpretaci, tady se nemusíme se bavit o nějakých hodnotách a různých kulturních názorech, ale tady jde opravdu o elektrony a fotony. Ten elektron je tím, čím je, nebo má ty vlastnosti, které má, až když je zjistíme, až když ty vlastnosti jsou uplatněné, až když jim klademe nějaký odpor, díky kterému je pak můžeme vizualizovat. Možná trochu složitý, hodně jsem zvažoval, že bych ještě zmínil Barbaru Smuts, která se zabývala výzkumem gibonů, velmi analogicky, jenom rychle. A když se snažila vlastně zkoumat jejich chování, tak ten první postup, který zvolila, bylo, aby se stala pro ně neviditelnou. Snažila se schovat, snažila se tam jakoby nebýt s těmi gibonami, aby mohla objektivně jakoby pozorovat to jejich chování. A zjistila, že to vůbec nefunguje, protože ty giboni jsou nesmírně jako zvědaví a není možný jako nějak uniknout jejich pozornosti. A proto zvolila úplně opačný postup. Snažila se naučit, jak být gibonem, naučit se ty nějaký sociální konvence tak, aby byla neviditelná, ne protože není vidět, ale aby byla neviditelná, protože ty giboni ji chápou jako součást té svojí tlupy a tudíž se můžou chovat normálně. Čili my jsme součástí těch věcí okolo nás. A to nejen jako lidi, ale prostě všechny věci mezi sebou nějakým způsobem prolínají. Ten experiment nezáleží na tom, jestli je za ním nějaký fyzik a zrovna to vnímá nějaký fyzik, ale jde o to, že ten elektron ve vztahu k té skřínce a k té štěrbině se stává buď vlnou nebo částicí. Pardon. Samozřejmě tady ta argumentace se většinou uplatňuje oproti nějaký představě o jednoduchý epistemologii a nějaký představě reprezentace. To znamená, že můžeme věci vlastně reprezentovat. To znamená, že jakoby můžeme poznávat věci, které už tam někde jsou pro nás připraveny. Tak to není, protože tím poznáním je nutně transformujeme. Podobně jako umění. Umění už není jenom reprezentací, mimesis, nebo nějakou v tom nejjednodušším slova smyslu, nějakou připomínkou té reality, která je za tou malbou, za tím projekčním plátnem nebo fotografií. Ale ta reprezentace přetváří a vytváří tu realitu tak, jak se nám prezentuje. Je to teda už od počátku nějak myšlenka zajímavá pro umělce, který právě se snaží pracovat s nějakou vlastně manipulací té reprezentace. Snaží se ukázat, že tady není nějaká transparentní plocha třeba fotografického papíru, ale že
právě to vytváření těch reprezentací je klíčový. Filozofy na tom ale asi víc zajímá jeden další termín, kterým se říká autopoiesis, možná lze přeložit jako samoorganizace, nebo dokonce sympoiesis, to je verze Donny Harovej, což znamená, že věci mají určitou vnitřní strukturu nebo logiku, nebo chcete nějaký chování. A zase, nehledě na to, jestli jde o lidské, mimolidské, zvířecí, rostlinné věci, objekty, soucna, jedince. Všichni vytváří nějaké struktury, vstupují do nějakých vztahů. A to podle třeba Deleuze a spousty tady těch postdeleuzovských filozofů, to je to, co máme zkoumat. Ne nějakou metafyzickou strukturu světa o sobě, ne nějaký antropomorfní myšlenkový světy, ale právě to, jak se vytváří, jak se utváří, jak se mění, jak proudí všechny ty materiality a věci kolem nás. Dejme tomu, že tohle byly teda moje čtyři jako kurátorované momenty z toho, co můžeme chápat nebo nechápat přírodou. V rámci toho posunu, v rámci toho postupu jsem se snažil přejít od takových možná tradičnějších příkladů, které opravdu sugerují nějaký vztah přírody a umění, až k tomu samotnému základu, na čím dál tím menší měřítko, až k tomu elektronu, tak aby jsme věděli, že příroda nejsou jenom ty krajiny, není to jenom ten horizont, který nás vždycky jako lidi provází a provázel, ale příroda může být chápaná opravdu v tom silném materialistickém slova smyslu. Proti teda tomu starému materialismu, proti tomu možná staršímu chápání přírody, nejde teda o nějaký dualismus člověk versus příroda, ale spíš o hledání mnohosti. Není teda už člověk nějakým centrem, který by se rozvrhovalo nebo ovládalo, kolonizovalo přírodu, ale naopak je potřeba vnímat o to víc právě to mimolidské na přírodě. Zároveň i člověk sám je součástí té přírody a nemůže se z ní nějak jednoduše vydělit. Nejde teda o to věci poznávat v tom silném epistemologickém slova smyslu, ale jde o to, ne o to věci reprezentovat, ale o to uvědomit si, jak jsme s nima provázeni. Jde o to, že vstupujeme do přírody, nikoli, že bychom o ní jenom psali nebo že bychom jí malovali. A tahle příroda teda vykazuje nějaký vlastní schopnosti jednat nebo vlastní schopnosti se sebe utvářet, schopnost nějakým způsobem žít. Je to nějaká autopoetická, sebeorganizující se struktura. Struktura, která zase ale jakoby odmítá vlastně ty naše představy o ní. Ty esence, které jsme vkládali do koní a rostlin a i sami do sebe. Věci nemají nějaký jednoznačný samourčení, mají jenom tu jejich materialitu. Materialitu, která je naprosto nahodila, která přesně garantuje to, že ty věci můžou být vždycky jinak a můžou taky nebýt. A všechny taky v nějaký moment opravdu nebudou nebo přejdou do tady toho nebytí. Možná, že tohle jako můžeme vnímat jako určitý příspěvek i k tomu, jak vnímat název té výstavy, ve které jsme. Není to teda nějaká výstava proti přírodě, není to nějaká ekologická výstava nebo nějaká výstava, která by se vlastně zabývala tou přírodou, tak jak ji známe. Ale myslím si, že bude daleko přesnější o té výstavě uvažovat jako o něčem, co se vymezuje spíš proti přirozenosti, spíš proti nějakému přirozenému řádu věcí, ať už v umění, nebo ve společnosti, nebo v té přírodě. Čili proto Nature Against Nature, nebo Nature After Nature. Už jen tak kratičký doslov. Možná, že se to zdálo jako nějaké krátké povídání nebo také zamyšlení nad tím, co vlastně ta příroda může nebo nemůže být. Ale já si troufám tvrdit, že to je strašně důležité. Já si troufám tvrdit, že tady nejsme náhodou na diskuzi o přírodě. Já si myslím, že musíme mluvit o přírodě, že právě teď nastal čas, proč a jak se vztahovat k přírodě. Ty důvody jsou samozřejmě různé. Ten obvious reason
je samozřejmě ten, že pomalu přicházíme o naše životní prostředí. Definitivně jsme ho zničili a navíc nejsme schopni vůči tomu nic dělat. Nemáme žádný politický konsenzus, žádné formu jednání, skrze kterou bychom vůbec ty věci mohli ovlivňovat. Ale ten problém je ještě mnohem hlubší, protože to, co jsme ztratili, to není jenom příroda, to není jenom ta romantická představa, že všechno bude pořád v pořádku, že ta planeta tady pořád bude, že se máme na co spolehnout, že máme nějaký samozřejmý rámec té naší existence. My jsme ztratili dokonce ještě něco horšího, a to je právě ta přirozenost. V posledních letech musím si neodpustit tady tu politickou teda narážku. V posledních letech opravdu sledujeme různý nárůst xenofobie, nacionalismu, šovinismu, nějaký návraty k nějakým antimoderním způsobům uvažování o světě, antimoderní způsoby organizace společnosti. A jedna věc, jak se k těmhle věcem postavit, nebo jak je chápat, je právě chápat jako určitý rozklad toho konsenzu ohledně přirozenosti, ohledně toho, že věci měly nějaký řád, že Evropa byla Evropa a Češi byli Češi a ne nikdo jiný, a že máme nějakou zemi, která nějakým záhadným způsobem patří zrovna nám, z nějakých, nevím, jakých důvodů. Každopádně právě tady ta ztráta nějaký samozřejmosti, ztráta přírody ve smyslu toho patřit někam, ztráta přírody ve smyslu nějakého domova, Heimlichkeit, to všechno jsou vlastně ty nejzazší nebo nejobecnější podmínky těch problémů, ve kterých žijeme, se kterými se musíme vyrovnat. Připomenu ještě jednu věc, a to je feminismus. Není náhodou, že drtivá většina těch autorů, který jsem zmínil nebo nezmínil, který jsem využil nebo nevyužil a který se zabývají novým materialismem, tak jsou to ženy, a ženy s velmi jako feministickým vyhraněným zájmem. Vůbec není náhoda, že zrovna dneska se feminismus právě řeší v kontextu ontologie nebo v kontextu materiálu, materiality, materialismu. Je to zase právě feministická tradice, která nás může v mnohým poučit o tom, jak si uvědomit tu sílu, tu hmotnost toho světa kolem nás a světa v nás. Světa, který je nějakým způsobem zbavený esencí, ale vůbec není právě zbavený tady té materiality. Materiality, která vždycky směřuje k nějaký pluralitě a ne teda ke stereotypům, ne k dualismu muže a ženy, ale k nějakému daleko senzitivnějšímu pozorování toho světa kolem nás. A to už opravdu vás nebudu dál zatěžovat. Pozvu dalšího hostího. Dej mi tam ty úvodní stránku. Jo. Jo, dobře. A takhle, jo, skvěle. Je třeba mluvit o přírodě. Díky moc. Já budu mluvit jinak, jednak ve stoje, ne v sedě. A potom budu klást jiné důrazy než Václav. Hlavní otázka samozřejmě je, když někdo přijde na tuto výstavu, co zbývá. Škrtli jsme antropocentrismus, hledisko člověka, škrtli jsme hledisko přírody, nebo aspoň toto hledisko je zpochybněné. Co zbývá, když není ani člověk, ani příroda? Právě v tomto prostoru mezi dvěma póly se tato výstava snaží pohybovat nebo manévrovat. A je to samozřejmě experiment, který by se dal označit tak jako experiment mezi ničím a ničím. Když se podíváme na nový materialismus, tak to vypadá, jako kdyby tento směr objevil něco nového. Chce rozpustit dualismus, nastolit mnohosti, je proti antropocentrismu, zavádí se mimolidské a tak dále, je proti esencialismu. Myšlení 20. století se všechno tohle odehrálo už kdysi dávno, asi tak před půlstoletím.
nebo kritiku esencialismu nalezneme u Nietzscheho před více než 100 lety. Takový základní výraz tomu dává myšlení francouzských filozofů, jako byl Gilles Deleuze, Guattari, Derrida a další, takzvaní poststrukturalisté. Takže v čem je tento materialismus novým materialismem? To je moje otázka. A jedna věc tu je nová. To je třeba připustit. Jmenovaní autoři Deleuze a Derrida a tak dále se většinou omezili na otázky jazyka, společnosti, kultury, od obecných věcí, jako je prostě problém reprezentace, narrativů a tak dále, jak to asi znáte. Autoři jako Manuel de Landa a další, o kterých jsme tu slyšeli, tak rozšířili vlastně základní pojmy lidí, jako je Deleuze, na celý kosmos, nebo na přírodu, svět, na celé univerzum. A v tom bych viděl přínos toho nového materialismu. Oni některé věci odmítají, co se týká prostě francouzské filozofie poststrukturalistické, ale pro Manuela de Landu, Barada a další, tak inspiračním zdrojem je Gilles Deleuze. Když se podíváme potom na ty posloupnosti, dualismus, multiplicita a tak dále, tak možná se pozastavíte nad tím, že to jsou vlastně duality. První dualismus, pojem dualismus, druhý pojem je multiplicita nebo monismus. Něco tomu chybí. Třetí člen. Tady to vypadá, jako kdybychom vstoupili do nějakého nového světa, multiplicit, autopoiesis, mimolidského, ale mně to spíš připadá jako pojmenování toho, co se stalo realitou již před několika desítkami let. Běžné lidské zkušenosti se neobjevují duality. Prostě, že by lidé vnímali svět jasně, vnímali prostě dobro, zlo, vnímali pravdu, iluzi. Jo, u těchto věcech už psal Baudrillard, vymyslel pojem simulacrum. On to nechápal jako svůj, jako konstrukci, on to v podstatě považoval za výraz nové společenské reality, že tak to prostě je, tak vnímáme realitu. Nelze rozlišit, co je obraz, co je realita, fikce. Takže v tom světě nového materialismu žijeme již dlouho, jenom přínosem této přednášky je, že víme, že se tomu říká nový materialismus. Každá věc tak má vždycky dvě strany. Jo, jednu stranu, která vypadá perspektivně, nově, progresivně, a pak ještě tu opačnou stranu, tu odvrácenou. Teď poukážu právě na tu odvrácenou. Existuje odvrácená strana nového materialismu. Když se uvědomíme, že člověk, ať chce nebo nechce, tak vlastně je nucen žít ve světě, kde není vůbec nic jasné, kde všechno nějak se propojuje se vším ostatním, kde existuje nepřetržitý tok nějakých kontextů, kde vlastně se ve skutečnosti nelze zastavit a nelze ani
vystoupit. Je to neurčitý sled neurčitých momentů, v nichž jsme. Tomu pak Frederick Jameson a jiní nakonec i Deleuze říkají postmoderní schizofrenie. Člověk nebo lidská psychika má charakter schizofrenie, rozpolcenosti, je to nesoudržný kontext, splet nějakých fragmentů. Když se podívám prostě na zkušenosti, myšlenky, pocity, jimiž, které v nás byly za posledních 10 let třeba, tak vidíme, že tu je fragmentace, že tady není žádná linie. No a jak říká Slavoj Žižek, tak místo pocitu prostě úlevy a osvobození přichází nová úzkost, deprese, neschopnost se vůbec rozhodnout. Čili známá choroba, někdo říká, že už to vlastně není choroba, protože se naturalizovala prokrastinace. Jo, nemohoucnost učinit rozhodnutí a prostě v pondělí vstát a začít psát diplomovou práci. Neustálý odklad rozhodnutí do nekonečna. A to všechno je právě ta odvrácená negativní strana tohoto typu materialismu. Tudíž něco tady chybí, ten třetí bod. Co tam vlastně může být jako ten třetí bod a jak se může objevit? Ono to vypadá jako kdyby většina lidí na něco instinktivně čekala, ale zároveň potlačuje myšlenku na to, že na něco čeká. Ten nový materialismus chápu tak, že je to vlastně určitý pohyb až do krajnosti. S tím, že v tomto materialismu se vlastně rozpouštějí všechny dané vazby, struktury, které tu existovaly ještě před 20-30 lety. S tím, že ale tento pohyb je pohybem k určité limitě, k určité hranici. Jakmile nastane rozpuštění všech spojnic, tak dospějeme k určitému bodu, který je krizový. Jo, krizis znamená bod rozhodnutí nebo soudu, kdy je třeba provést nějaký akt, anebo ho neudělat. A tady v této limitě, v tom krajním bodu, která je třeba spojená právě se zkušeností deprese, nemohoucnosti, patologie, tak se objevuje určitý impuls, podnět k tomu, abychom najednou šli jiným směrem, aby najednou se něco radikálního změnilo. Tento okamžik pak můžeme považovat za bod, v němž se jeví určitá idea. Ideou nemyslím nějaké filozofické ideje, ale myslím tím určitou formu, která nám mění pohled třeba na umění, nebo na politiku, nebo na mezilidské vztahy. Přichází zde něco odlišného než to, co jsme znali, nebo co jsme třeba jenom tušili.
Alain Badiou o této ideji hovoří jako o pravdě události a vytváří celou teorii pravdy a události a ideí, ale o to teď nejde. Pokud chápeme ideu jako formu, která mění naši perspektivu, jako kdyby přišla z ničeho, pokud ji chápeme jako odpověď na hloubku negativity, hloubku rozkladu, tak tato idea začíná mít určitou sílu, začíná se probouzet k životu. A my pak získáváme ten třetí bod tam, za tou multiplicitou se objevuje ještě něco jiného. Není to žádná metafyzika, není to návrat zase zpátky k dualismu nebo k esencialismu, ale je to postup dopředu, dál za pouhou multiplicitu. S tím, že ta multiplicita se nepotlačuje nutně, nýbrž se doplňuje jinou perspektivou, která předtím chyběla. A spolu s touto ideou se objevuje opět otázka člověka a lidské perspektivy. No, čili já považuji právě tento pohyb za pohyb k jinému druhu humanismu. Je to humanismus, který není a priori, který prostě není postavený na tom, že někdo prostě vydá pouze deklaraci lidských práv a svobod, nebo na tom, že tady je nějaká postava, ale je postavený právě na tom, že projdeme zkušeností toho negativní, nebo zkušeností těch odvrácených stránek tohoto materialismu. A tady, myslím, se otevírá celé pole možností, co se týká výtvarného umění. Takže právě na tomto pozadí, na pozadí úplného rozkladu, tak najednou se třeba klasické umění nebo modernistické umění objevuje v jiném světle. Najednou získává jinou razanci, jiné funkce, jiné významy. Ale jenom na tom negativním pozadí. A zrovna tak na tomto negativním pozadí, tak se může objevit opět otázka takových věcí, které se zdály zcela zastaralé, jako je třeba forma ve výtvarném umění, nebo třeba i perspektiva. To, co se jevilo jako zcela obskurní, prostě archaické a muzeální, co je tady vždycky dvě, tři patra, čtyři níž, tak na tomto pozadí najednou vidíme, že v tom je něco jiného, než jsme si mysleli. A to nejde o to samozřejmě vracet se k starému umění, jenom vracet se, ale objevit důvody, proč vytvořit umění, které bude srovnatelné s tím starým. Proč srovnatelné? V čem srovnatelné? V tom, že dokáže nás držet v odstupu vůči světu negativního rozkladného materialismu. Děkuji za pozornost. Chtěl bys, Václav, nějak reagovat, nebo...
můžu klidně rovnou zareagovat. Já jsem hrozně rád teda, že tady diskuze opravdu asi probíhá nebo proběhne a že opravdu to nejsou nějaké přednášky, na které byste přišli, ale něco, co se doufám tady ještě bude odehrávat a že bude o nějakou opravdu výměnu nějakých velmi různých odlišných názorů. Je toho hodně, na co bych rád zareagoval. Možná třeba tu nějakou interní jako diskuzi můžeme nechat, nebo ohledně jako filozofů a konkrétních autorů můžeme nechat úplně stranou. A naopak bych se teda chtěl věnovat jakoby těm obecným problémům a vůbec třeba toho, co teda vlastně od filozofie čekáme. Jako, nebo možná, že bych se měl zeptat vás, proč jste sem přišli, proč jste přišli jako na nějaký filozoficky formulovaný vlastně filozoficky formulovanou diskuzi, která se navíc ještě odehrává uvnitř výstavy. Co chceme teda jako od těch lidí, co se zabývají filozofií? Jako, chceme od nich třeba, já nevím, aby nám připomněli něco z dějin filozofie nebo dějin myšlení. Já si myslím, že právě ne. Já si myslím, že právě v tomhle kontextu ani mě vůbec nějak nevadí to, že jsem neřekl nic moc nového. To, že jsem spoustu věcí vytáhl z Deleuze a že to je jako... Ty ne, já jsem mluvil o těch autorech, kterých jsem mluvil. Ale u nich, na ně se to jako vztahuje úplně stejným způsobem. Proč by filozofie měla být nějakým soubojem jako nějak myšlenek? Proč by se mělo přicházet s něčím jako radikálně jakoby novým? Já jsem tak, jak se k filozofii třeba vztahuju já si třeba naopak mnohem víc cením nějaké schopnosti vést dialog. Nikoli jenom jako formulovat nějaký protiargumenty, formulovat nějaký alternativní teorie a vysvětlení, ale naopak nějakou schopnost myslet s a ne jakoby myslet proti. To neříkám jenom proto, abych se hájil, to vůbec ne, ale to je strašně důležitá věc, která se týká právě toho způsobu myšlení, o kterém jsem se snažil mluvit. To znamená, celý to, jak myslíme, celá ta forma našeho myšlení se musí proměnit. Tak, aby to nebylo právě myšlení, který si zakládá na nějaký idealitě, na nějaký pravdě, na nějakým přesvědčení, na nějakým řešení, na nějaký silný vizi budoucnosti. Ale aby to bylo myšlení, které je vlastně decentralizovaný, který je možná skromnější, který je myšlení s někým, ne myšlením sám za sebe. Myšlení, které není unitární, ať už vázaný na jednoho člověka nebo jednu teorii, ale myšlení, které právě dokáže ty svoje dílčí poznatky distribuovat a sdílet. To si myslím, že je strašně aktuální vzhledem k umění. Jsem toho jako názoru, že filozofie a umění se vlastně čím dál tím víc přibližují. A to právě v těch chvílích, kdy hlavně filozof odmítne tu představu, že jako má pravdu, nebo že něco může vysvětlit, nebo že ví, jak něco je. A když se naopak vlastně bude tak trochu jako přibližovat té umělecké práci, která je prací hledání, jako prací určitýho jako konfrontace, strádání, nějaké tváří v tvář tomu materiálu, tomu plátnu prázdnému nebo těm barvám. Čili tady ta jakoby určitá jako nějaká živá kvalita, která si myslím, že se skrze ty autory, se kterými pracuju, vlastně do filozofie vrací nebo přilévá. Adorno definoval význam filozofie tak, že myšlenka, která má význam, se pozná podle toho, jak daleko je od všeobecného konsenzu, jak daleko je od toho, co si lidé běžně kolem nás myslí, s čím žijí, co považují za samozřejmé. Na vzdálenosti od konsenzu. Mm-hmm. Schopnost říct něco zcela odlišného, yep. Co ale má samozřejmě význam, jak si lidé postupně uvědomí. Mm-hmm. To zase můžu využít jako nahrávku, protože nebo to je vlastně jediná věc vůči, který bych se opravdu vymezil, když si tady vlastně říkal, že necítíš to, že bys lidi měli zkušenost s dualitou a s nějakýma zjednodušeníma a že jako žijou v nějakém jako pluralitním univerzu.
Já jsem teda úplně opačného názoru. Já samozřejmě se nikdy se nedozvíme, nebudeme vstupovat do hlav jako našich spoluobčanů a dalších lidí, ale já se velmi jako bojím toho, jak to zjednodušení v současné chvíli je praktikovaný, jakou obrovskou sílu má. A speciálně to zjednodušení, které spočívá v těch dualitách, to znamená ta prazákladní dualita my versus oni. A to oni může být vlastně jakoby kdokoliv, je to poměrně zástupný, ale vždycky potřebujeme nějakou jakoby kontraidentitu, vůči který si ověřujeme, ujišťujeme vlastně naší svoji identitu. A to je přesně to jakoby špatný nebo stereotypní, idealistický, identitářský jakoby myšlení. To je přesně ten hlavní terč a já se bojím, že bohužel tady ten jako problém je jedině na vzestupu. Tady samozřejmě existují duality, možná v něčem ještě silnější než dřív, prostě vymezení se jasně, někdo je pro Putina, jiný je proti Putinovi, že jo, zavřou se do enkláv, Facebook jim dodává informace, které chtějí slyšet. A tohle ovšem jsou duality, které se jednak často mění, mohou u těch lidí se proměnit, nebo předtím byli stoupenci někoho jiného. A navíc tato jedna dualita je spojená s mnoha dalšími. Jo, že to je trs různých, prostě heterogenní trs dualit. Vedle sebe stojí různé pohledy na všechno možné, aniž tu existuje nějaká právě jednotná perspektiva. Proč? Když se někoho zeptáte nakonec, proč se mu teda tak líbí Putin, jo, tak on řekne, no protože jsem slyšel tuto informaci, no ale se zeptáte, ale prostě podobně, tak to můžete slyšet, že o někom jiném. Chybí tam prostě důvod, proč si vůbec někdo něco myslí. Jo, když se zeptám, tak na co se zaměřujete ve svém umění, co je vaším jako cílem, nebo k čemu, co usilujete. Jestli byste mě řekli, že se tak zeptám, teď nemusíte odpovídat. Já myslím, že není tak, jako že by tady bylo podle mě málo lidí, kteří by na to odpověděli nějak jasně. Jo, tak když to srovnáme prostě, já nevím, s Oskarem Kokoškou nebo s jinými, no tak prostě ty směřovali prostě 10-15 let k tomu, aby prostě vytvořili, aby prostě proměnili pojetí prostoru třeba nebo figury. A tohle, jo, tohle prostě dneska chybí, proto samozřejmě duality existují, ale to, co chybí, tak je linearita, jo, to, že člověk dokáže jít delší dobu za nějakým směrem. Že dokáže prostě tvořit trvale něco, vytvářet trvale něco, jít prostě dál a dál tímto směrem. A jenom chci upozornit na to, že tam, jak se objevil ten pojem postpravdy a další, jo, tak to je pojem z politického slovníku dnešních pravicových populistů. Jo, je to postpravdivý je slovo, které letos se stalo slovem roku v oxfordském slovníku. Jeho počet užití stoupl o 2000%. V souvislosti třeba s Brexitem, s Trumpovou kampaní, jo, ta postpravdivá politika a strategie spočívá v tom, že řekneme nějakou tezi, třeba Británie dává Evropské unii kolik 300 milionů měsíčně. Média, politici, odborníci tuto tezi vyvrátí, řeknou, není to pravda. Farák a další politici tak řeknou, nás to nezajímá, ty jsou poplacení. Británie každý měsíc přispívá 300 milionů Evropské unii. A opakují to stále dál a dál. Ale ono to zabírá. Právě ono to získává podporu, bez ohledu na to, jestli je to pravda nebo ne. To znamená vlastně, tady já můžu říct, že tito autoři, tvůrci nového materialismu, tak vlastně pracují se stejnými pojmy jako pravicoví populisté. A to bychom neměli dělat. Říkám, je to dobré k tomu,
že to vyzkoušíme. Mm. A já si myslím, že tahle fáze, ta druhá, tamhle ta multiplicita mimolidské, je nutná, jo? Že to nelze obejít. Já to, jo, pro ten můj pohled je vlastně v tom, jak se říkalo, nebo ten klasický pojem dialektiky, to znamená, vidím význam i toho, s čím já nesouhlasím třeba, nebo co se snažím překonat, ale má to prostě význam, protože je to nutný, nezbytný článek, jo, v nějakém postupu. Dobře, proti tomu jako musím se vymezit. Rozhodně si nemyslím, že bychom potřebovali další linearitu, zvlášť potom, kdy nás přesně ty linearity, víra v pokrok, víra v nějaký ekonomický, manažerský způsob fungování, to všechno nás zklamávalo. A myslím si, že právě potřeba uvažovat úplně o jiném čase, než je ten čas lineární. To je jen jakoby, možná na úvod, ale teď k tomu problému toho slovníku, který je jako velmi důležitý problém. A já jsem tam, schválně jsem tam takovýhle některý jako provokativní slova, který jsem ani nezmínil, jako zasel, aspoň vizuálně. My bojujeme právě o ten slovník, právě o to, co ty pojmy, které používáme, znamenají. A hlavně bojujeme o to, co lze a co nelze třeba ve veřejné diskuzi říct. A víme, že pod třeba nějakou záštitou boje proti politické korektnosti najednou jsou v posledních několika málo letech xenofobní prohlášení úplně normální součástí jakoby veřejné diskuze. To je jenom příklad toho, jak ten slovník je právě jako strašně důležitý. A teď zpátky k těm dualitám, protože mně se zdá, jako kdyby znovu jakoby, implikoval nějakou dualitu ve smyslu jako oni a my, nebo jako že bys přistoupil na to právě rozdělení jako ty slušní občané a třeba pražská kavárna, nebo ty elity, které je zrazu. A to je přesně ten problém. My se nemůžeme tady zabarikádovat prostě v pátém patře veletržního paláce a tvrdit, že nevidíme prostě tady do levných potravin přes křižovatku. My musíme jako přesně vůči těm lidem být nějak jakoby otevření, nebo nějak, přesně jejich problémy musíme chápat jako naše problémy, protože to jsou jako společný problém. A musíme i třeba ten jazyk, kterým je jakoby ta veřejná diskuze sabotovaná nebo bombardovaná, tak zase musíme nějak rekonstruovat. Zase není tady žádný řešení, není tady žádný správný jazyk, nemyslím si, že ani komunismus jako nabídl nějaký správný jazyk, který bychom měli někam vracet, ale ten politický boj bude vždycky jako soubojem o jazyk. V tom jako myslím v dobrým slova smyslu. To znamená, i takhle se můžeme vztahovat k tomu pojmu postfakticky. Jo, právě cené na poststrukturalismu je, že narušuje duality, které se jeví jako přirozené. Prostě když jo, někdo začne mluvit o tom, že tady existuje národ, a nebo příslušníci národa a ti ostatní členové národa a ti, kteří tam nepatří, tak silou poststrukturalismu je, že řekne, to je prostě hranice nebo diference, která vznikla v podstatě nahodile v nějakém okamžiku a není to vůbec nic esenciálního, tak řečeno v ten slovník. Ale samozřejmě existují duality, které jsou problematické, jako je prostě dualita mezi rasistická dualita mezi tím, když řekneme my a Romové, Češi a Romové třeba, to, nebo Češi a uprchlíci. Jo, to je prostě rasistická dualita, nebo xenofobní. Ale vedle toho pak existují duality jiné, jo, které ale podle mě mají svůj význam politický, jako je třeba dualita mezi nevím, liberálně levicovou společností a rasisty. A samozřejmě my můžeme vyjednávat, ale do určité míry. Jo, pokud tě rasisté nebo neonacisté nechtějí vyjednávat, oni většinou pak nechtějí, tak prostě tady existuje reálná dualita.
která prostě tady je. My můžeme sice jít mezi rasisty na nějaké neonacistické shromáždění a říkat jim, víte, ta dualita tady je jenom nahodilá a pojďte, vždyť vlastně všechno se prolíná, tak tady je mnoho společných prvků, pojďte, budeme se tady bavit. Ale ono to tak právě není. Jo, že jsou prostě duality, které vznikají v politickém životě a které prostě tady existují. My je sice můžeme se snažit rozpustit, ale když tady, že pokud ta druhá strana odmítá tuto dualitu rozpustit, tak se nedá dělat nic jiného, než prostě bojovat. Jo, na to pohořeli už za Mnichova, že jo, tady během mnichovské krize, kdy vlastně se snažili rozpouštět dualitu mezi, řekněme, liberálně demokratickými režimy a nacistickým a fašistickým státem, jo, vlastně oni rozpouštěli dualitu. A vzniknul z toho Mnichov. Jo, a pak, že jo, jsou autoři jako Chantal Mouffeová nebo Ernesto Laclau, radikálně levicoví autoři, kteří mluví o tom, že určitá dualita na my a oni je prostě základem každé politiky. Jo, že bez této duality, pokud neřekneme vlastně s kým teda zápasíme, no tak bez toho nemůže být politika, tak je to jenom řada nějakých vyjednávání, kdy nevíme s kým a proč vlastně vyjednáváme. Jo, a myslím si, že prostě taková dualita, pokud už politika, tak v dnešním světě, tak se už několikrát projevila, a to je dualita mezi prostě 1% nejbohatších a zbytkem společnosti. Jo, taková dualita reálně existuje. A já jsem teda přesvědčený, že ty politické problémy, se kterými se potýkáme, jsou právě založeny do značné míry na tady tom duálním jako vidění a že právě to musíme jako překonat. Jenom k tomu nějakému řešení rozhodně jsem nechtěl nikoho nabádat, aby teda šel jako nějak diskutovat s rasisty o kulturním relativismu nebo něčem takovým. Samozřejmě ta věc je nekonečně komplikovanější, ale vlastně se jakoby snažím i v tom, co dělám, na ty problémy narážet to prostředí nějakým dlouhodobým, velmi samozřejmě pomalým, velmi skromným způsobem nějak jakoby kultivovat a místo toho jakoby nějak nutně předpokládat třeba nějakou českou kulturu, tak jako se podílet na nějaký práci uvnitř té kultury. Ale každopádně... Ještě jestli můžu k tomu, no. Já jsem ti vděčný za to, že jsi prostě začal mluvit o těchto autorech, nebo že jsi tady vůbec představil českému publiku, myslím teď české veřejnosti, protože jinak vlastně tady o nich nikdo ani nevěděl moc. Jo? To vlastně byla první publikace z texty, že jo, třeba Quentina Meyasů, kterou si vydal, že jo, pod názvem Objekt. Že to je vlastně právě určitý, že jo, průlom, že jo, nebo to přinesení, že jo, něčeho nového do české diskuze. Dobře, o tom jo, to. Se můžeme vrátit k něčemu podstatnějšímu asi. A to je teda, jak si teda představit to neduální chápání, i třeba v rámci té naší identifikace. Jak teda přemýšlet, já nevím, o Evropě, o Česku, v nějakém jako mimo duálním vidění. Je to samozřejmě hrozně komplikovaný, je těžký vůbec s tím duálním viděním zápasit, nevím, jestli někdy ho vůbec pochybníme, ale každopádně je tady celá řada věcí, které můžeme dělat paralelně nebo navzdory tomu duálnímu vidění. Ty autoři, který jsem zmiňoval a speciálně pak Donna Haraway, mluví třeba o nějaký reevaluci nebo návratu k vyprávění, jako fakt v nějakém poměrně vážném slova smyslu. A to je něco, o co jsem se i trochu pokusil. Ten lemčík nebo ta orchidej nejsou jakoby jenom nějaký konkrétní orchidej, nejsou to jenom jakoby
jednotlivci z určitého živočišního řádu, ale oni mají svůj příběh. Oni se o něco snaží, i třeba v tom šíleně dlouhém jako čase evoluce. Oni nám jako něco k nám nějakým způsobem mluví ve chvíli, kdy my budeme dostatečně citliví a budeme jim poslouchat a budeme si tady ty příběhy vyprávět. A v tomhletom procesu jako odhalujeme, jak vlastně komplikovaný je ten svět, jak vlastně mu nerozumíme, jak ty duality, jak náš jazyk prostě nesedí, nepasuje vůči těm věcem. A nový materialismus teda není nějaká filozofie, která by měla nějakou plnohodnotnou jako filozofii světa, dějin nebo Bůh ví čeho. No, nový materialismus je způsob přístupu. Je to nějaký velmi trpělivý, velmi skromný ohledávání těch jako střípků a kamínků, který prostě ten obrovský svět v posledku dávají dohromady. Čili jenom abych jako nabídl nějaký aspoň zdánlivě vypadající řešení, tak vyprávění. Já si to ocením, že jo, kdybych to měl vyjádřit v nějakým filozofickým pojmem, jo, tak asi ten nový materialismus usiluje o to představit nám svět a člověka v něm v podstatě jako takzvanou komplexní determinaci. A to je pojem Lee Altissera. Někteří autoři ho používají také z toho proudu nového materialismu. Komplexní determinace, to znamená, že tady není jenom, že tu nikdy nepůsobí jedna příčina následek. Ale vždy, i když si myslíme, že tady je jenom jedna příčina, tak je tady celý soubor mnoha a mnoha příčin, s tím, že oni vytvářejí síť. To znamená, my nemůžeme nikdy říct, toto je ta pravá příčina. Kdy je tu prostě celá řada síť příčin a nakonec vlastně determinujícím činitelem je celý svět. Celý svět působí jako determinace. A tohle já bych vyjádřil takto, že jo, filozoficky tímto termínem, s tím, že jo, jenom je jistý problém s tím, jestli to je opravdu všechno. Jo, jestli už vedle toho, nebo uvnitř té komplexní determinace se nemůže objevit ještě něco jiného řádu. A já si myslím, že může. Já bych to skoro až jako takhle vstřícně trochu uzavřel, aby jsme mohli přijít víc k diskuzi, protože naprosto souhlasím a dokonce bych to ještě jako vyhrotil nějak v tom smyslu, že nikdy nebudeme mít ten celý obrázek, vždycky tam bude ještě něco chybět. A to je přesně jakoby ta změna toho myšlení v rámci nového materialismu. Prostě odmítnout představu toho, že najednou můžeme všechno vysvětlit. Nebo že i nejenom filozofie, ale že i třeba fyzika a chemie budou v jeden moment jakoby kompletní nebo obsáhnou prostě tu materii toho světa. Vždycky nám tam bude něco chybět. Vždycky se budeme muset snažit porozumět tomu světu. Vždycky to bude jako určitý svým způsobem zápas. A já se snažím jako třeba i v rámci umění jako nějak zápasit. Já bych teda dal už možná slovo vám, co jste přišli, a kdo z vás teda má ještě nějakou otázku? Ještě nikdo žádnou nepoložil. Jo. Jednak jsem chtěla podotknout velmi, velmi nenovou myšlenku. Jestli náhodou ten dualismus není v naší mysli, zatímco naše praktická životní zkušenost se právě pohybuje v multiplicitách nepostižitelných, vždycky tam něco přebývá a tak dále. Ale to je jenom poznámka taková na okraj. Já mám jednu úplně jako otázku, která mě už napadla nad vašimi texty a teď jste toto předvedl jako zvláště zřetelně. Totiž, projdeme-li teda tou negativní stránkou, jo, tady tohleto, tak vy jste tady řekl, že pak se nám objeví prostor pro ideu a pak jste tu ideu stočil na zpátek. Říká zároveň, že není nutno se pouze vracet, nebo že nejde o návrat, ale vůbec jste nenabídl jinou možnost než návrat. Tak já chci slyšet jinou možnost než návrat.
Jinam, návrat je dvojího druhu, buď konzervativní nebo produktivní. To je jedno, ale, jo, je to návrat. Ale je to návrat, který může pomoct v době, kdy před námi je zatím prázdno. Jo? A já nejsem, že jo, já mohu mluvit abstraktně, že jo, o různých politických vizích, nebo možná, nevím, možná snad uměleckých, ale chybí praxe, jo. Jo, protože ve chvíli, kdy se to obrátí nazpět, tak žádná věta o tom, že vlastně návrat není, že vlastně nejde o návrat, neplatí, protože to je o návrat. A vracíme se a znovu interpretujeme, chápu. Čteme v Máchovi, nebo tady teda jako o tři patra níž, čteme něco, co jsme tam předtím nečetli, vnímáme tam něco, co jsme tam předtím nevnímali, to je úplně v pořádku, jo. Ale mně chybí ta třetí možnost dialektická, jiná než návrat. Já bych byl tak... Ta ještě není teda. Já bych byl tak rád, aby se začala zhmotňovat, ale já si nemůžu, nebo nechci vymýšlet. Jo. Já prostě, já nevím, možná vidím někde nějaké náznaky něčeho, politice třeba, nevím, ale jestli to jsou náznaky nebo opakování, umění ve vědě, ale nemohu říct, tady je ten progres. Jo, ale myslím si, že i v dějinách umění tak to nové vznikalo nejdřív nějakým návratem. A můžu trázit? Co? Ne. A čím to vznikalo? Pardon. A čím to vznikalo? Vzniká to na okrajích soucího. Na citlivém a nestabilním okraji soucího, ale to je návratem nemůže nikdy nikdo nic jiného než návrat. Ale to je jenom lokalizace, ne obsah. No teď jo, vy ten obsah taky nevíte, já ho taky nevím, no. ale mě na tom právě celá ta úvaha o těch návratech, mě prostě přijde, že tu myšlenku zbytečně jako zavádí, zase lokálně, zavádí na místo, kde dochází k většímu množství nedorozumění, než by bylo. Já děkuji za to upozornění, jo, že já také přemýšlím, jak to udělat, abych ze sebe sněl nálepku konzervativce. Do jaký míry je tahle ta výstava návratem k nějaké estetické formě, nějaké estetice z minulosti? No to je to, co vlastně jsme taky hodně řešili třeba v reakcích některých, že vlastně některým třeba teoretikům nebo kritikům se zdá, že vlastně spousta těch problémů jim připomíná vlastně ty problémy, které se třeba řešily v 90. letech nebo třeba v 60. letech. Ve vztahu třeba přírodního, umělého, myslím, že tebe přirovnávali Františkovi Skálovi. Takže tam vlastně ta touha vlastně vždycky historizovat, jako myslím, tu současnost, tak tam vždycky, jako, vždycky je vlastně to srovnání s tím, vlastně s tou předchozí generací. Já si nemyslím, že to tam samozřejmě není obsaženo, že vlastně ta problematika se nemusí. Já myslím, že tam teda ty návraty jsou, teda bych. Ale tam bylo jako na té době bylo fajn, že třeba nevím, jestli v těch 90. letech tam asi ne, ale možná spíš těch 60. Že tam jako ty tvůrci nacházeli nějaký pojítko, jo? Tak jestli tady je hledání toho pojítka tím, jako by, co může být nový, přínosný pro současný mladý umělce. Já nevím, co myslíš, pojítko jako dekonstrukce? Jako by hodně individualizovaná, ano, prostě individualizovaný pole, teďka že mladí umělci neví, k jakým těm ideám tam se obrátit, co vlastně sledovat, jaká měla Hauser tady dávat příklad to kokošky, s čímž teda si nejsem jistý, jestli dávat příklad umělců, který už jakoby prošel tím historickým sítem, kdy tam bylo
v té době taky dalších tisíce, desetitisíce jako by toho marazmu, ze kterého jako vycházel. Tak jestli jako ta výstava má takovouhle ambici, ne upínat, ale jako bys si říct východisko, pojmenovat ho, co je pro nás důležitý v té tvorbě a jestli seš to ty, která se to těm lidem snaží. Já to myslím takhle, jo. Ty návraty jednoduše. Podíváme se na kokošku a řekneme, já budu lepší než kokoška. Proč by někdo chtěl být lepší než kokoška? No v tom směru, který on začne rozvíjet, jo, třeba se zaměří na transformaci figury. A vy si myslíte, že jste přesvědčeni o tom, že to takhle funguje? Myšlenka, kriminace. No asi ne, a přesto by mě to nedalo prostě konfrontovat se, poměřovat se s umělci z minulosti, no. Proč se nepoměřuju? Vy chtěl být lepší než Baňu, to ne, Baňu chtěl být lepší než Altiser. Ne, lepší, že jo, v tom běžném no, slova smyslu. Lepší, ano, define, jo, ale no. Prostě objevit to, co v Altiser nebo Plato neviděl, objevit to v těch jiné době samozřejmě a vytvořit, no, ale... Klíčový ta doba, jako jo, jako ale, že v dnešní době máme fakt jiný problém než měl kokoška, takže vlastně ta tak, srovnání na rovině lepší, horší, já nemyslím, možná mě připadají úplně nesmyslný. Já to říkám příliš zjednodušeně, to lepší, jedno. Lepší, horší, ale spíš o dialog, živý dialog, z díly v minulosti. No. To neexistuje. Ale nevede ho podle mě jako umělec záměrně. Jako ten, to je spíš jako nějaká spontánní prostě myšlenková, jako tak dá něco produkuje. To si myslím, že umělec, ale ne člověk, který by s tím záměrně šel do nějakého konfliktu. Když to teda úplně jako není očividně patrný. Jo? Což je otázka, jestli třeba kokoška, jestli prostě jenom nechtěl malovat a nešlo mu to nějakým způsobem, než jak to dělal. A že se to potom definovalo tím způsobem, jak vy jste to nastínil. Ale tak, přesto tak já myslím, že jako umělec není přece ten nevědomý jako nástroj nějaký. Já ne, jestli právě nechybí určité vyhranění se vůči předchozí generaci nebo generacím, jo, jak prostě, že jo, expresionisté, že jo, všichni moderní kubisté vyhraňovali se, že jo, vůči ostatní, řekli ne, takhle my to dělat nebudeme. A pak byli na okraji, že jo, to je dalo na okraji. Děkuju za tu připomínku. Já jsem trochu zápasil s tím, jak se dostat do té výstavy, ale myslím, že přeci jen tam ta jako souvislost je. To, co třeba tady zaznělo ohledně já nevím, lepší umělec, horší umělec, návraty, nenávraty, je to dobře, je to špatně, to je pořád ještě jako to duální myšlení. Jo? Ty dualismy, to není jenom jako člověk versus příroda, ale ten dualismus je určitá struktura toho, jak ty věci klademe, jak je řadíme vedle sebe, nejenom ty dva póly. A nový materialismus je zajímavý právě proto, že se opravdu tohle snaží nějak jako odmítnout. Ne, to není tak jednoduché, že si řekneme, tak teď jako nebudeme mluvit o člověku a o přírodě a budeme mluvit jako o vícero věcech. To je samozřejmě nesmírně jako složitý proces. A uvnitř tady toho procesu jako opravdu dochází k transformaci toho, jak vnímáme svoje okolí. Já jsem se tomu opravdu velmi snažil dát nějaký politický rozměr. Že tady to je jako politický problém, to, jak uvažujeme o světě a hlavně jakou strukturou, jestli teda klademe tu opozitní, duální, anebo jestli jsme otevření. To znamená, jsme otevření vyprávění, jsme otevření pluralitě, jsme otevření toho, že ten druhý je vždycky jiný než já. A přesto se s ním můžu identifikovat, přesto mu můžu nějak jako vyrozumět. Já jsem to chápal jako nebo politický problém, který ale jako vlastně tady
už jako je přítomný nějak u těch děl. Já no. Že to pojítko je spíš právě tady toho jako pluralizací toho, že se tady prostě pracuje s nějakým rozostřením, decentrací, je taková ta klasická snaha, co dělat po malbě, nebo jak se dostat na hranu malby, jako odhalit někdy i doslova prostě ten rám té malby. A to všechno jsou jako problémy, jak jako dekonstruovat tu jednoduchou dualitu, umělec, divák, plátno, galerie, white cube, dílo a tak dále. Čili jako takhle bych odpověděl a takhle bych viděl tu souvislost. Já bych tu souvislost viděl v tom, že když si vypůjčím Hegelův pojem duch doby, tak se projevuje ve způsobu myšlení, jo, v projevech, prostě v řeči, ale také v umění. A tady je podepsaný často duch doby. Já v tom, já vidím prostě polis. No i že to je určitá výpověď nebo projev něčeho obecnějšího. Že ta současná generace, no, nemá vlastně zájem o nějaký explicitní politický třeba, no. Témat. No já si myslím, že ta výstava totiž není jakoby o politice, no. Ale že vlastně to... Myslím, že to politicky tam jako vlastně je, že to, a hlavně jako, jak se zmiňoval ten jazyk, že to vlastně je něco strašně důležitého i pro ty umělce. A myslím si, že třeba proč spousta lidí má problémy třeba s čtením právě třeba tady Martina Lukáče, že vlastně vůbec nevědí, jak ten obraz mají přečíst, protože to nejde jako rozebrat úplně ikonograficky. A vlastně skoro máme pocit, že potřebujeme jako nějaký nový nebo jiný způsob, vlastně i ten způsob, jak interpretovat ty věci, je potřeba, aby se zase posunul a vyvinul a i to pojmenování vlastně je potřeba vlastně volit nějak jako jiný, nemůžeme vlastně to kritické myšlení o tom je vlastně potřeba vyvíjet dál, no a to si myslím, že fakt třeba on má hrozný problémy s tím, jak být čten a pojmenovat. Nejsou to právě obrazy nového materialismu? No, myslela, že to tak třeba je od začátku. Já bych hrozně jako se rád vyhnul tady těm jako zjednodušení nebo identifikaci. Já si myslím, že to jsou věci, které spolu nějak jakoby souvisí. Já o tom na akademii přednáším, zdá se, že některý studenty to baví. Zároveň musím potvrdit, že teda je velmi vlastně obtížný u nich vyvolat zájem o politické otázky, to se moc jako nedaří. Ale myslím, že ta proměna toho jazyka, jakoby, že i studenti jsou vůči tomu jako hodně otevřený a vlastně na něco takového čekají. Oni nechtějí jakoby dělat nejenom podobné umění, jako se teda dělalo v 90. letech, ale oni chtějí přemýšlet jiným způsobem, než se přemýšlelo, dejme tomu, v těch 90. letech. A to se samozřejmě vytváří takhle jakoby zaběhu. A v tuhle chvíli tomu asi jako opravdu odpovídá nějaká snaha vrátit se k materiálu, vrátit se k těm věcem, jako věcem, nezatěžovat je aspoň příliš nebo příliš rychle jako tou svojí myšlenkou nebo svojí představou a jako sledovat, kam oni se sami vlastně vyvíjí. Je otázka, jak a kde se tohle jakoby daří. Já jsem třeba poměrně skeptický, jestli v abstraktní malbě se dá jako pokračovat v tady té tradici, protože tam už je toho jako zpracovaného opravdu strašně moc. Daleko jako liší jsou mi prostě ty jako mimo obrazový možná média. Já, ano, vím. To je ale docela, myslím, že se dovolí takovou ironickou poznámku, tak jestli vy tohleto na té škole naučíte, což bude ten nový materiál. To já si myslím, že tak to pak by možná mohlo přijít to. Když se vrátí idea. To třetí. To je bavili, no jasně. No ale, jakože se vrátí monismus, jo? Ne. To je něco, co nevíme. Další to je. Pak není ještě, tak to není pojmenováno. Prostě určité spojení, že jo, nespojitelného. Ale já jsem ti vlastně neodpověděla, já jsem to cítila, že ti neodpověděla, že ty vlastně se ptáš, jako jestli my vlastně jako kurátor, že to přinášíme nějaký, aplikujeme vlastně na umělce, tak není přitom, vlastně ta výstava vznikla právě, protože naopak, že vlastně tam bylo nějaký průzkumem a
a vlastně to není ani jedno téma, který tady je. Možná, že jedno jediný téma, kdybychom fakt museli najít jedno jediný téma, tak by možná opravdu bylo nějaké souvislosti s tím antropocénem, opravdu ta snaha prostě nějak jako vlastně se dívat úplně jako antropocentrický způsob. A to teda nevím, nejsem si jistá, do jaké míry všichni zastoupení umělci se zbavují subjektu, to si nemyslím, že úplně jako taky ne, ale vlastně je to něco, co by vlastně asi, ale je tam spousta jako jiných témat, které v té výstavě jsou zasazeny, takže nemyslím si, že by to byla jakoby nějaká aplikovaná teorie na nebo ilustrace vlastně nějaké teorie práci. Já bych ještě nechtěla Václava nechat odejít, aniž by ještě jednou donutila k tomu, aby se vyjádřil k té postpravdě. Boj o jazyk je jasný, ale na druhou stranu jako používání těch slov prostě něco signalizuje. Mm-hmm. Takže já nevím, co si vlastně tím chtěl, jestli bys to mohl dopovědět, jo? Čili ty si chtěl říci, že slovo postpravda bylo uloupeno těma populistama, nebo a patří původně sem a máme ho myslet správně v tomto kontextu a oni ho uloupili, nebo jak to myslíte? Vlastně jsem to tak trochu myslel. Ano, myslím, že to slovo opravdu začali používat. Myslím, že negry nebo nějaký ty levicoví vlastně autoři a těm pravicovým vlastně intelektuálům, nebo jak to říct, jako se hodilo, jako spousta jiných jako termínů, třeba Foucault prostě byl vlastně recipovaný daleko dřív asi právě tou neoliberálním myšlením. No. Celá postmoderné je vykradené. No jasně, to je jasný, ale záleželo teď na tom, jak to teda bylo myšleno. Já jsem to rozhodně nechtěl spojovat s tou hlavní tezí o deesencializaci, já jsem to chtěl spojovat s tou politickou rovinou. A totiž, že my jsme jako hrozně nevnímaví, jo? My jsme strašně... Je to prostě tak trochu naše vina, to, co se děje. My jsme přestali jako diskutovat. My jsme přestali být otevřený těm problémům těch takzvaných normálních lidí. A my jsme přijali tu jejich optiku toho, že jsou tady nějaký pseudokulturní a politický elity a ty je zradili. A oni teď proto volí ty svoje jakoby lidský jako kandidáty. Jo. Samozřejmě to dost jako omylně. Ale my jsme to neviděli, spoustu let jsme proti tomu jako nic nedělali. My jsme jako nechali to, aby to zašlo opravdu tak, že my nemáme společný jazyk. Jo. To je jako postruh. Já věřím, že tady jsou pravdy. Já nechci jako tvrdit, že všechno jsou jen materiály a těla a že to je všechno jedno, co dělá. Já ani na dialektiku dneska nepřistoupím. Negativní dialektika. Ale jako, my si fakt jako prostě musíme uvědomit, v jakým obrovském maléru jsme. A to slovo je zároveň symptomem a zároveň určitým popisem tady té situace. Problémy jako lokálně a mám pocit, že vlastně to hledání jako těch hledání té vzájemnosti vlastně hledáme potom jako skrze ty sociální sítě, které jako padlo přes ten Facebook a vlastně přišlo jako zajímavé potom ten příklad s těmi jako rasisty nebo neonacisty, který vlastně to je jako třeba reálný problém, tak jak teda tam jako nastolit tu vzájemnost. A to trošku ještě směřuje potom až se jako k další otázce, jestli místo jako příkladu se zvířatami by bylo fajn ukázat nějaké příklady vlastně jako s umělci nebo s lidmi, kteří tady tohle jako nějakým způsobem vlastně už jako řeší. Jo. To, jako s tím jako v zásadě souhlasím, nejsem si úplně jistý, do jaký míry je to otázka. Já jsem ty zvířecí příklady nebo rostliny jsem prostě vybral, protože jsme se tady měli bavit o přírodě a protože si myslím, že to je dobrý nápad bavit se o přírodě. Ale jo,
klidně se můžeme bavit i o té předložce, která ale má jako nějaký znejišťující jako moment. Jo? Já nejsem proti přírodě, ačkoliv jsem, dejme tomu, proti těm dualitám. Jo? Ale jde o to teda jakoby ty věci otevírat. A ne, že se tady jako budeme bavit o nějaký abstraktní přírodě, nebo že se tady budeme bavit o krajině, nebo o nějakým ideálu, nějak romantickým, ale že se tady budeme bavit o opravdu jako o lemčících a o orchidejích. To byl takový jako můj naivní cíl. Myslím, že jsem ti jako neodpověděl, ale možná připomenu ten problém scalability. To byl jediný technický termín, který jsem si tak jako dovolil, možná ještě vedle autopoiesis, jako dneska opravdu zmínit, jinak se s tím snažím šetřit, s tím arzenálem teoretickým. A scalability je jako nesmírně jako důležitá věc a čím dál tím víc důležitější. Toto internet a sociální sítě jsou jenom jako doslovným vyjádřením toho problému, který je v jádru jako politický. Jak prostě se tu naši individuální rovinu poměřovat s těma velkýma politickýma jakoby dějinama. A tím, že jako nejdu jako někde vstříc, jako ukazovat nevím, nějaký demonstrace nebo nějaký podobný příklady, a tím, že jdu vlastně tak trochu na druhou stranu a chci jako ukázat zvířátka a rostliny, tak tím vlastně podle mě jako trochu to extrapoluju, nebo možná trochu jako tu hru přepínám, aby jsme si vlastně uvědomili ten problém. A mě o ten rozměr mi opravdu šlo, sestupovat od toho lemčíka až k tomu elektronu. Aby jsme viděli, že tenhle druh filozofování a třeba ten termín autopoiesis, tak to je prostě nějaký jako vertikální pojem. To je pojem, který ze své podstaty má jakoby užitečnost jak pro ten elektron, tak třeba pro toho lemčíka nebo pro třeba Českou republiku. No. A to je to určitý způsob uvažování. Myslím, že abych si zase dovolil trochu shrnovat, když už jsem i začínal, že to, co si odsud můžete třeba i odníst, je, že jste opravdu viděli nějaký minimálně dva způsoby uvažování, jako vlastně velmi odlišný. Ten obsahem jsme se často jako překrývali a souhlasili spolu, ale zatímco to, myslím, že můžu říct, jako, že v případě Michala šlo o nějaký dialektický uvažování, o hledání třeba toho třetího nebo něčeho takového, tak u mě jako šlo něco úplně opačného, o to právě třeba uvažovat tady o té vertikále, uvažovat úplně jinak o čase. Opravdu se snažím překonat nějaké jako lineární uvažování. Mě třeba ten třetí prvek mě vlastně v tuhle chvíli jako nezajímá, protože my máme tolik problémů, že spekulovat o tom, co teda jako přijde, nebo malovat nějakou utopii je vlastně až příliš velký luxus. Já chci mluvit o konkrétních, byť třeba i jako malých problémech, ale problémech, které už tady jsou. Tady na závěr ještě musím tomu vyslovit, že to není hledání utopie, ale naopak vstup jiného do současnosti. S tím, že budeme žít s něčím, co je reálně jiné. To znamená, co působí. Podle mého názoru to je jediná možnost, jak vůbec pojmenovat problémy a začít s nimi něco dělat. Já to beru jako conditio sine qua non. Takže i kdybych to měl shrnout, takže my se v mnoha věcech shodujeme, lišíme se pouze v tom, jestli počítáme do dvou nebo do tří.